A nyní mi dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Halina Pavlovská. Halina Pavlovská se svojí novou knížkou. U vás ty nové knížky, Halino, jsou trochu nuda, protože těch je hodně. No, nekolik je to knih? No, tahle je 30. 30. To je neuvěřitelné. No, já jsem psala vždycky jednoročně. No. A pak mi řekla moje vydavatelka, že Vývek píše dvě. No. Takže, ale tahle už je zase jedna za rok, no. Zase jedna, pardon, můžu se teda podívat. Ano, ano, ano. Zase zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A vy pracujete často, Halino, s tím motivem zoufalé ženy? Dvakrát. Jak dvakrát? No, moje první kniha se jmenovala Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. Tohle je... A ta 30. se jmenuje Zase. Zase. Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A nikde jinde už to není? O zoufalství? No, zoufalé ženy, nebo ten motiv zoufalství. Já myslím, že ho máte v sobě tak málo, že vás rajcuje ho pozorovat. Že to je taková zábavička. Ne. Jako rybolov třeba. Protože člověk chodí na ryby s tím, že ví, že bude dlouho čekat, než se něco objeví. Já bych tak ráda jako řekla, ano, tak to je, já jenom tak přihlížím, ale já někdy opravdu tak jako jsem, teď to zní tak blbě tady, víte, já jsem opravdu někdy tak zoufala, teď jsem ještě na té lenožce, vy jste jako psychoanalytik vlastně tady teďko. A já jsem chtěl, abyste přišla, že vás budu léčit. Mám si lehnout. Dost. Tak intenzivní léčbu jsem si nepředstavoval. Já tady mám jenom ambulanci zatím. No, ale teď se vám zase točí film, že jo? Teď bude mít premiéru. Zase? No. Po 23 letech no, se mi dobře, točí. No, ale tak... Zase film teda. No. No. No, ale tak mezi tím byly knížky, časopisy. Vy jste schopná bavit publikum, jaksi samostatně, máte svůj program. Jako, jaký zoufalství, Halino? No, že to pořád musím takhle pracovat. A jak vy jste na tom s těma moderníma technologiema dobrý? Umíte si pustit třeba nějaký video na webu? Umím si pustit, ano. Jo. Umím si vlastně cokoliv pustit asi. Jo? Ano. A co Facebook a tohleto? Facebook, vždycky zapomenu, že ho mám. Že jsem ještě neřekla všem svým přátelům. Ale... Co zrovna jsem viděla strašlivě interesantního, ale... vlastně ho moc jako nefrekventuju. No, ale oni by vám čtenáři tam psali. Je to psali. Chyba. Hmm. Je to velká chyba, ano, ano. Já si polepším. Ne, tak je to jako vlastně služba těm vašim. Je to chyba, ale já už to asi všem řeknu, těm přátelům normálně, a pak ještě, abych jim to psala. Ne, oni vám budou psát. To je, vy máte takový pořad, že jednak v rádiu ještě a ještě jezdíte s nějakým pořadem takovým. No a tam vám pak budou psát ty reakce z toho pořadu, což může být inspirativní pro zase další pořad, ne? Ano, asi to je užitečný. Je to užitečný a mě to nějak strašně jako irituje. Tak, jo, A se synem a s dcerou můžete komunikovat no, taky v Facebooku? No tak se synem to vůbec, můj syn vůbec nekomunikuje? Ne? Ne. Prosím vás, po kom je? Po manželovi. Jo. No, ten se ve 12 letech rozhodl, že nebude odpírat na žádné debilní dotazy. A od té doby mlčí. Od té doby jsem ho neslyšela. No to tak je, to je takový určitý období, trvá asi 20-30 let, kdy rodič dokonce se dostane na pozice toho nejblbějšího často, že jo? To já nevím, já myslím, že ne, že on jenom, jemu s ním, když mluvíte, tak musíte otázku položit naprosto přesně, precizně. Protože on úplně přesně jako na to odpoví. Ano. On tak... Třeba jsem mu říkala, koupila jsem mu košile a on si je odnes domů a já jsem pak říkala, Peťo, a zkusil jsi už ty košile? On říkal, jo. A já jsem říkala, no a jak? A on říkal, no jak? Jsem si je oblík a zase slík. On má určitý smysl pro doslovnost. A takovou
Preciznost, ano. Jo, obsahovou jednoznačnost. Precizní. To nemusí být snadný někdy, že jo? Studoval. S vaší nadsázkou. Studoval v New Yorku a mě se stejskalo. A jednou v noci, tak jsem si to tak ještě spočítala, on nemluví, že jo, takže mu pošlu SMS-ku, aby jako zareagoval. Je půlnoc, tak tam je 6 večer, je sobota, nebudu ho obtěžovat nějak výrazně. Tak jsem poslala SMS-ku a taková mateřská, jo, Petí, co děláš? A mžiku přišla odpověď, jsem ve vlaku. Tak a já zase tak jsem na to nemyslela, říkám, a kam jedeš? A on zase, do New Yorku. A v tu chvíli já jsem říkala, do New Yorku, proč jede do New Yorku, když je v New Yorku, že jo? Stojí, a proč ve vlaku teď jede jako v sobotu do New Yorku, co on jako dělá? A víte, já jsem se tak sama strašně vznítila, jo? Já jsem se tak rozuřila, já jsem říkala, já ho podporuju, matka hodná, že jo? A on debil, ani není schopen mi normálně odpovědět, že jo? Se doprošu, jo? Tak jsem mu napsala, okamžitě mi konkrétně napiš, kde seš a kam konkrétně jedeš. A já jsem konkrétně ve vlaku a jedu konkrétně do New Yorku. A vypalován. Halino, a vy taky hrajete občas, že jo? Občas ano, ráda. Hrajete ráda, že jo? Hraju hrozně ráda. Jo. Ten nádherný, úplně mi to strašně baví. Jo, baví vás to. A co byste tak ještě si jako chtěla zahrát? Máte nějakou představu, co byste si ráda? Byste si to mohla i napsat případně, no ale tak chápu, že... Myslíte nějakou jako velkou charakterní roli? Já nevím, co vás jako přitahuje. Velká charakterní... Julie? Byste na balkóně? Hrát... Tím byste se nelišila vůbec od většiny hereček. No co, proč bych se měla lišit taky? Ale takhle, oni potom po čase už na to tak nemyslej, na Julii, ale... No jo, oni by mě dali tu chůvu, že jo, teďko. Teďko spíš ta no, chůva. No to je hezká role, ty tak všechny říkají ty herečky. A to je hezká role. No říkaj, no, no. Vzpomínají, kdo hrál kdy Julii a kdo hrál kdy chůvu. Většina těch chův, na který vzpomínají, jsou mrtví teda. No. To tak je, takový herecký svět, no, ale vy byste chtěla třeba romantickou roli? Já bych chtěla dramatickou roli. Dramatickou? Já bych chtěla být vlastně zlá asi. Jo. Vražetkyně, tak... to by nebylo zlý. Ať byste to můžete to by napsat. Bylo teda zlý. Ať byste to můžete napsat. No a to je hrozně už namahavý. Ne, to právě já bych pak to pilovala ty slova, abych to říkala dobře. Ať to někdo jiný napíše, ale tak... jak to napíše, tak já to zahraju. No, a co kdybyste napsala, to by bylo něčím revoluční, takový scénář, vy byste byla vražetkyně, byste chtěla být? A nebo víte, že teď to potom tak přemýšlím vražetky. A co kdyby taky Bůh by mohla být? Pojďme zůstat u té vražetky. Vražetkyně. Nemá cenu hned lidi nasírat, ale... že byste byla třeba vražetkyně, nějaká, to bych nechal na vás, a já bych mohl být takovej naivní trumbera, který se stane vaší obětí. No vidíte, a to je ta nadsázka teď už. No to by mě bavilo. Už jsme v komedii veliký. No tak dobře, a to mám napsat já. No. A nemůžete to napsat vy? Ne, ne, vy to napište. Ale ne nějakýho zoufalce, jako ne, jo. Jako, no, mělo by to být, že nevypadá ten chlap, ale že je to naivní dobráček. Naivní dobráček. A v obráceně. Ona vypadá, že je taková hospodinka, veselá. Jo. Všechno. A je to vražetkyně. Vražetkyně, dobře. Se zaprojektuju, jo. Jdeme do toho, no. Nejdřív bychom měli vymyslet název, znáte to, on inspiruje, pak ho třeba předěláme. Aha. Ale on inspiruje na začátku. Tak já bych teda... Já netočím zase takhle strašně lehce, abych okamžitě... Ne, ale já myslím, že bychom tam měli být v tom názvu oba. Jako jmenovitě, jako ne, ty postavy. A chcete být pod svým jménem, ne? Ne. Chcete jako... Ne, ale já můžu být třeba Artur, nebo já nevím co, hodný Artur. Jo. A... Taky popisný, ne? Ne, já to ne, nechci ten název, aby byl hodný Artur a hnusná Zuzana, nebo... Ne. Hodně prvoplánový teda, ne, že jo? Já myslel právě, ale že já bych byl nějaká postava, vy taky, ale že už v názvu by mělo být vidět, že to má drive trošku. Co byste navrhovala? Něco jako nějaká, no jo, co to je? Nějaká jako rapsodie třeba? No, rapsodie... To je hodně... Tam to se jde, ale jde všechno, já, ale já bych chtěl, aby tam bylo zachycené i ta moje postava, že... To vaše, hlavně že, jako, že dobrák přijde o život, že jo? Jo. Vy jste jako rapsodie a teď co já? No vidíte, jak je ta tvorba těžká. Já vím, no. Zkuste něco napsat, vy zatím sedíte, koukáte na mě, hle, no, tak protože, je... no,
Já za prvé přemýšlím, takhle vypadám, jako když přemýšlím, no. A za druhý název si dělá vždycky až poslední, no. Já vím, když ho změníme potom, já myslel jenom jako no, inspirativně. Tak já nevím, no. Tak prosím Punťa. Vás... Punťa? No. Punťa. To vypadá, že to je v obsech. Dášenka, čili život štěněte, hele. No dobrý, ale Punťa je hodné, evidentně podle nás. To nejde, to bym se, to je pro děti, Punťa. To ne, to v tom, ta rapsorie, co jste říkal, to je dobrý, ale jako třeba Arturova nečekaná rapsorie, nebo krvavá rapsorie, nebo něco. Dokonce si myslím, že ta moje postava by měla být první v tom názvu. Myšáček a rapsorie v ledu. Myšáček? Myšáček. Rapsodie v ledu, slušný. Rapsodie v ledu, no. A furt tam u mě Punťa myšáček, jako... No, chcete se napít, nebo co? Já vůbec si absolutně vás nedokážu jako personifikovat s nějakým jako jménem, který by vyjadřovalo dobrosrdečnost. Ale nejde o dobrosrdečnost. Já vím, jako o to, že je hodnej, malej. Jako... Ne, hodnej, malej, on je... On je dobrý, naivní, ale je to jako... Jeník. Ale ne. Ne, neslík. Je takovej naivní ale... český klůn, jako, no. Jeník. Jeník je hnusný, jako. No, ale to jméno vyjadřuje, já že... Já vím, ale to je Jeník a Zlá Mařena, teda, no. To jsme v Prodance, no. Ale... No, jistě, ne. Ale to je klasika, klasici mají vždycky pravdu, ne, že? Ne, mělo by to být... Jeník, jeník ne, Artur nebo William. Artur je, William. To je takový buržoazní jméno, Artur. No, to se mi líbí. No, ale jak pak já se dostanu tý něžný duši přes Artura, to taky byl film Artur, tam byl takový no. Zrovnáhodnej. A taky by to mohlo být, no. Kdo se bojí hnusné rapsodie. To není špatný. No, ale tam nejsem vledu. Já. To by muselo být, Artur se bojí hrozné rapsodie. Tak dobře, tak... No ne, tak vy furt s tím zoufalstvím. Tak Arturek. Hele, vy jakmile se začnete zaobírat mnou, tak máte psí názvy. Arturek, Punťa, Myšáček, Šudla, jako úplně... Proberte si. Halino. Jde o dramatickou ne, roli. Já mám hrozně ráda psy. Tak to já nevěděl. Ne, ale tak já bych chtěl mít nějaký, prostě, aby to mělo závan romantického dramatu, který je neukončený a který v tom životě najednou nečekaně upadne do osidel podivný rapsodie, která vypadá zdánlivě jako dobrosrdečná selka. Ale pak se ukáže, že to není žádnej modrotisk, ale krvavá lázeň. A co Orest? Orestova zoufalá rapsodie. A na začátku by to začínalo, že vy jste můj terapeut. Já k vám přijdu... Když jste to říkal, Orest a, Orestova zoufalá rapsodie. Orestova zoufalá rapsodie. A začali bychom, začátek by byl, že já k vám přijdu psychicky... Narušen. Ne narušené, zrichtovaný, že jsem se rozešel s něžnou básnířkou. Ne rozešel, zemřela mi. Na souchotiny nebo něco takového, co se nedalo. A potřebuju od vás psychickou pomoc. A já vám řeknu, jo? No. Vemte si Prozac, bude vám líp. Takhle začneme. No. Ne, tak já vám řeknu, že svět je krásný asi. No to už půjde na vás, to že... budete psát vy. Dobře, jasný, já se chtěl jako... jenom nastavit tu linku. A já, dobře, já se nedokážu, já jsem tam, já to musím vystudovat ještě teda. No, ale to bude ten chyták, že vy mě budete léčit, ono to na mě bude fungovat, já se začnu zlepšovat, tím vy se uspokojíte, že to tak dobře funguje a ukážete mi cestu zase dolů, ale ještě níž, než odkud jsem přišel. Já zabiju, ne? Tak. A třeba to bude pro vás východisko. Třeba je ta rapsodie v podstatě hodná, že jo? Je to, a tam na konci... Říkám, co by se trápil, dáme ho. Na konci budete moct říct nějakou větu jako ty pse, nebo... Pojď sem, ty Punťo.
Halina Pavlovská.